To je takový můj tip, jo. Čau párci, my vás tady zdravíme s Boďou. Pojď sem, no ježiši. No jo, to je hezký pejsek. Takže Boďina je tu, samozřejmě. To je úplně jasný, ježiši, no jo. Růžový voňky budou, nebo už možná jsou. Ona chtěla původně růžový, já jsem dal zelenou. No. Nebyla z toho nadšená, teď už se zdá, že už teda trošku nadšená je, no, ježiši. Nicméně, v tomto videu se budeme věnovat tady XCčku, Amíkovi, ve krycí jméno Amík. Ale ještě to musím jako dovymyslet. Teď tady řeším to, když je to právě poctivý Amík, že by měl mít americkou značku. Takže samozřejmě, jak jsem to byl přepsat, tohle, tak už mám jiný značky. No a teď řeším to, že prostě klasicky tadyhle jsou vyvrtaný všude díry. Plus tady jsou ještě do toho naražený takovýhle ty, jo. Takže z toho vůbec nejsem nadšený. Takže tadyhle ten prostě, mám tady takhle. Mám tady tři nárazníky, mám tady nárazníkovou krizi teďko, protože tohle je vlakovně. Tady je tadyhle ten nárazník, jenomže já chci zase s ostřikovačema, protože se dělali i verze bez ostřikovačů. Takže verze s ostřikovačema mám tady. Jenomže ty klasicky byly všechny zase provrtaný. Různě jako tady odřený a podobně. To samý tadyhle, tadyhle ten je obvrtaný úplně jako brutálně, plus ještě tady je prasklej. Takže to se pokusím všechno opravit, prostě jeden pak prodám, jeden si nechám na svoje auto. Ten jeden je tady, tady byl od nějakého sloupku nebo od něčeho, to ještě musím tady srovnat. A říkal jsem si, že si možná zkusím, já nevím, jak to dopadne, jo. Už je to taky nějaký čas, co jsem to dělal na dvojku. Tak si to zkusíme dát do té struktury, zkusíme opravit tohleto, řeknu vám zase nějaký tip, co a jak třeba jako dělám. Bude tady nějaká kytovačka, nějaká sprejovačka, protože bez toho to prostě samozřejmě nejde. Já už jsem si teda včera připravil to nejhorší, že jsem si namíchal dvousložku, kde to bylo porupaný, tak jsem to jako takhle vylepil. Drží to jako, si myslím, velice obstojně. Tohle to jsem neřešil, protože tady je stejně kryt toho odstřiku. Takže to jsem neřešil, zadělal jsem si z druhé strany ty díry. Tím, že značka bude opět na magnety, který najdete na shopu, to je úplně jasný, že jo. Celou sadičku vlastně na značku, tak to chci mít zahlazený, abych to mohl sundat. Vzadu to asi na magnety dávat nebudu, tam jsem to nikdy stejně nesundával. Takže tam se asi dá jako napevno, ale vepředu bych ji chtěl mít sundavací kvůli fotkám a takovým věcem. Takže uvidíme. Nicméně tohle se musíme teda vyřešit. Uděláme jeden, potom se vrhneme na druhý. Tady to ještě teda srovnáme, to nahřeju horkovzduškou, vypálím to a vemu si něco jako kulatýho a zkusím to vytlačit trošku ven. No to bylo daleko víc, ale už se to povedlo trošku jako srovnat. Takže uvidím, co dokážem, no a tadyhle bude nějaká kytovat. Chápeš to, co to bylo? No má alergie už je tady. No. Takže pustíme se do toho. Hele, s tím plastem je to takový, jako že to musí být fakt citovka. Chce to dělat fakt jako v rukavicích, protože je to samozřejmě horký. A ještě jsem tady měl někde, jo, tady. Tohleto, něco kulatýho, takže tady mám takovouhle dozu. Takže tím to zkusím jako vyhladit, jestli to půjde vůbec. Ten plast, když budete hřát, tak to chce fakt dávat jako s tím pozor. Ono uvidíte, jak mění trošku barvu, jak jakoby bude takový lesklejší a podobně, jo. Takže si najít takový jako svíso, zase nesmíte úplně, abyste ho rozkvařili, což je snad jako jasný. Takže já ho nahřeju jenom. Na plný kule jedu.
A teď už se, já nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale už se začíná jakoby měnit ten plast. Takže... To možná mohlo stačit. Tak pokračujeme potom tadyhle, to jde vidět. Tak, hele, já jsem si tady rozmíchal tmel na plasty. Klasicky jsem si vzal normálně starou kartu, rozstříhal jsem ji, tím to budu nanášet. Garážovina prostě musí být. Takže po malých kouskách se to budu snažit jako... No, asi budete muset víckrát, jo. Nepůjde to na jednou. Tak. Tak a teď, co udělám, tak vemu starý ručník, který mám takhle na to a takhle to, jenom aby jsme udělali nějakou tu strukturu jakoby toho plastu, to je takový můj jako hack. Ne vždycky to úplně fungovalo, ale aspoň to není jako úplně rovný a máte tam aspoň nějakou tu strukturu, jako že to nemáte úplně rovný povrch, jo. Takže to takhle odjubkuju, rozmáznu to. Pak se to samozřejmě ještě zbrousí. Ale zatím to docela vždycky jako fungovalo, stejně tady budu muset jako víckrát to udělat. Takže to uděláme za chvilku. Počkáme, až to zavadne a bude to. Mezi tím, co mi teda schne ten tmel, tak jsem si říkal, že si vyberu tady jednu jako nejhezčí masku, kterou mám. Tak to je asi tahle, protože nemá poškozený to logo. Jako vevnitř, tady trošku L-ko, ale nic jako zásadního. Akorát tady je prostě špatný ten chrom, že takový zašlej. Takže já tady mám takovouhle, nevím, co to je, Steelwool se to jmenuje. To jsem tenkrát objevil úplně jako v Americe a od té doby s tím jedu všechno, co je takhle jako chromový, kovový, krásně to leští. A neškrábe to. Samozřejmě, když to vemete na lak, tak jako bude pohroma. Asi to jsem nikdy neskoušel, můžeme pak vyzkoušet, ale co se týká tadyhle z těch lištiček, toho pochromování, tak to úplně krásně jede, tak si to ukážeme. Hele, tady jsou prostě takovýhle ty zoxidovaný, ty zelený, prostě hnusy. Protože to auto stálo prostě přes zimu a byl na tom sůl a všechno možný, takže to dopadlo takhle. To jsem možná nechal zajít trošku daleko, ale hele, zkusíme to, já si to dám takhle sem, ale nic těžkýho, normálně to prostě vemu a jedu takhle po té hraně a ono to fakt jako hezky leští. Nějaký škrábanečky to z toho veme, ty malý. Objedu to po té hraně a budu spoko, jako. Zase další maska zachráněná.
No to z toho veme i ty sekance od těch šutrů, který tam jsou. Akorát teď nevím, tady na tý černý, který je ta černá ta. Tak tuto škrábe. Tu černou. To je docela špatný. Takže na lak to nebrat, no. Ale ona se bude dát možná vycvaknout, ta černá ta. Že se jí tam pak nalepili, že ji nastříkám na černo. Tak, zbaveno oxidace. Takže tady máme to zbroušený, tu první vrstvu. Tady, když přes to přejedu, tak cítím, že tady jsou ještě dělíčky, tak ty se musí zadělat samozřejmě další vrstvou. Tady už je to dobrý. Tady úplně, tady je to úplně krásně hladoučký. Tadyhle taky, ty prostředky nebyly tak vytažený, ale tady, kde byla větší díra, jako tady na tom kraji, tak tady byla fakt větší, tak tady ještě budu muset přidat. Jinak tadyhle dole, tady to úplně neřeším, ale je to taky dobrý. A on je prostě vytažený ten plast, tady takový menší dělíčky tam jsou, ale to je celý ten plast prohlej, jo. I když jsem to z druhé strany se snažil vytlačit po tom nahřátí, tak prostě kolikrát, jak už ten plast tam je dlouho, jak je to stažený, tak už to prostě nejde. Ale myslím si, že aspoň tam nebudou díry, bude to pěkný. To samý tady lens, tady prostě ještě tady jako cítím něco, ale ono to bylo fakt prohlý docela dost. Takže tím jsem to jako docela zachránil a tady ten nárazník se mi zdá jako o něco lepší. Takže ten tam zatím nahodím a uvidím, tamhle ten půjde asi na prodej, ale uvidím. Jo, takže tady lens ten ještě tady přejedu, protože mě teďko hoří to, abych s tím mohl jezdit, takže udělám tohleto, pak se budu věnovat tamhle tomu. Ale tadyhle teda dáme další vrstvu. Vždycky mezi těma vrstvama je dobrý to odmastit samozřejmě, jo. Takže jdem na to. Hele, a teďko si vemu plnič. Jo, a stříknu to prostě bodově jako na ty. Na ty místa, kde jsem to kytoval. Dám tam trošku větší vrstvu. To je takový můj tip, jo. Uvidíme, jak to bude fungovat. Zatím mi to vždycky fungovalo. Vemu si kus toho ručníku a obtisknu to tam několikrát. A ono to udělá jakousi tu strukturu, jako toho aspoň trošku podobnou, že to není úplně hladký. Takže takhle to tam vytisknu, pak to lehce zbrousím a ono se to jakoby ztratí, plus ještě když do toho budem dávat tu strukturu, která je jako v tom spreji, tak se to prostě krásně zacelí a nebude to tak jako všimnutelný na první dobrou. Samozřejmě, když k tomu přijdete blíž, vždycky to bude vidět, protože ta struktura prostě má svoji strukturu toho plastu a to by prostě muselo být nějaký tiskátko nebo něco takového, nevím, něco si vyrobit, ale jako myslím si, že takhle zatím dostačující. Potom dáme základ na plasty, to už si udělám venku. Já vám ukážu, kterou strukturu používám. Používal jsem vždycky dvě. Buď MIPA Bumper Paint se to jmenuje. To jsem si nechal namíchat do sprayů. A nebo potom používám od Chameleonu, takový žlutý to je. Je to vyloženě na nárazníky, ale vždycky předtím dám teda základ na plasty. Nechám to chvilku zavadnout a pak to naleju. Normálně sprayovačka jak blázen a vždycky jako to vypadalo dobře. Tak, nárazníček máme hotovej. Rovnou jsem tady udělal MacPlaty. Ty jsou fakt jako, já jsem tady měl zbytek tadyhle z těch, ale teď jsem přešel tadyhle na ty kosky. A to je úplně brutál. Jako ty fakt držej, takže velká paráda. Takhle to teda vypadá zepředu. Takhle když to tady to. Ať si to ukážeme, hele, tak jsem na značku. Něco tam samozřejmě je, ale myslím si, že velice, velice jako dobrý. Takže takhle mrskneme tam značku a máme to. No. Klasicky jsem teda zapomněl dotočit zbytek videa, ale tady si můžem ukázat teda, jak to vypadá celý. Je to teda špinavý, ale takhle ten předek. To funguje teda na ty magnety, který najdete na shopu. Takže takhle
pro představu. Potom, když se to oživí ještě tím plastárem 96, tak úplně bezkonkurenční jako tohle. Může si ukázat třeba, jak to ještě funguje, nebo si to necháme potom na další XC, co budeme dělat, takže myslím si, že takhle jako velká paráda. Skoro to nejde vůbec poznat, že to bylo dělané. Jenom tady prostě nějaký místa, tadyhle, jak to bylo sedřený jako hodně, tak to je jediný, kde to jde vidět, jinak takhle opravdu. Tady nic není. Tohle teda je konec dnešního videa a bylo to o tom nárazníku, jak a co teda se udělalo, co se neudělalo, a myslím si, že to nakonec dopadlo velice dobře. A tím sprejem, prostě jak to uděláte, takhle tu strukturu, ještě se to zadíubkuje takhle tím ručníkem, což je taková jako garážovina hrozně velká, ale tak nějak to jako funguje. Samozřejmě, když se na to někdo zadívá zblízka, jak to jde vidět, ale není to tak hrozný, jako kdyby tam byly díry. Takže to byly jenom možná takový napůl tip and tricks, co jsem dělal zase se světlama a tohle s těma sedačkama. Tak příště si zase můžeme udělat něco jinačího. Tak jenom potřebuji dotočit takhle konec videa a doufám, že to třeba někomu v budoucnu pomůže, protože takhle jsem dělal třeba i vlastně strukturu na dvojce, co jsem dělal vlastně na těch plastech, tady vlastně to má taky ty plasty takhle, takže ono to je všude úplně de facto stejný, no. Takže tím se to dá takhle jednoduše opravit, aspoň aby to nebylo úplně bijící do očí, když tam máte díru nebo to někdo odře nebo podobně. Tak se to dá takhle jako zapravit, opravit, a nebo třeba, když už to máte vyšisovaný fakt hodně, tak se to dá takhle nahulákat tou strukturou a je to za mě úplně jiný plastíček, jiný look to má a vypadá to novější to auto. Takže to by bylo všechno, děkuju, že se díváte, děkuju, že mě podporujete, koupí věci na e-shopu, hrozně mi to dělá vždycky radost a no, já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se hezky, čus.